Na zdejší školu jsem nastoupil 1. září v roce 1971. Ta škola a výcviková středisko, to byly vlastně dvě části. Za školu jsem zodpovídal já, učil jsem zde většinu předmětů a ty, které jsem nemohl učit, vzhledem ke své aprobaci, tak ty jezdí učit profesoři ze střední ekonomické školy z Trutnova. Když ta škola začínala, to znamená, ona začínala vlastně ještě v lázeňském budově, kdy byl jednoroční kurz, tak tehdy bylo tak 24-25 studentů. Potom, když se přestěhovala a stala se řádnou školou, ekonomickou školou, tak jsme nabírali 25-28 studentů jednou za dva roky. Ta škola totiž existovala jako dvouletá ekonomická škola a nemohli jsme přijímat studenty každý rok, poněvadž se sem totiž nevešli. Počet studentů byl limitován kapacitou ubytovacího zařízení. Na školu jsme brali žáky z 8. respektive z 9. třídy, podle toho, jak byla ta povinná školní docházka, a dále i všechny tělesně postižené až do 45 let jejich věku, což bylo velmi výhodné, poněvadž mezi těmi mladými žáky byli tito starší, kteří už měli ty životní zkušenosti. Výtahy tady žádné pochopitelně neexistovaly, čili vlastně student, který byl přijímán do školy, měl jenom jednu jedinou podmínku. Musel nějakým způsobem vystoupat tady z přízemí do prvého patra, kde byla učebna a další učebny, ještě tak musel vystoupat 37 schodů. Jedinou nevýhodou bylo, že nebylo možno sem brát vozíčkáře. V prvním patře byla velká učebna, za ní potom byla malá učebna stroje, tady dole přistavěná byla ta učebna výpočetní techniky, dole tady ta tři okna byla jídelná a tadyhle v tomhletom prostoru tam byla tělocvična. Tato škola byla plně internátní, to znamená, že studenti sem přijížděli 1. září, byli zde ubytováni, studovali zde, bydleli zde, stravovali se zde, měli všechno prakticky buď na jednom podlaží nebo o podlaží výš nebo níž. Volný čas trávili studenti stejným způsobem, jako ho tráví naši dnešní studenti. To znamená, třeba vášnivě hráli kopanou. Tady za touto budovou dole bylo takové malé improvizované hřiště. A já když jsem se podíval z okna a viděl jsem, jak skutečně zuřivě hrají fotbal, tak jsem trnul hrůzou, co se jim stane. Žáci dostávali ošatné, to znamená, asi 400 korun na osobu, potom měli ještě kapesné 100 až 300 korun. Kdo byl nad 18 let, tak měl kapesný 300 korun a do těch 18, až přicházeli sem pak taky 14-letí, že jo, tak ty měli kapesný 100 korun. Se všemi těmi bývalými studenty, které jsem učil od roku 1971, když jsem v pravidelném kontaktu, poněvadž tito studenti se rádi sem do Jánských Lázní vracejí. Nejsou dva měsíce, abych neměl dole telefonní hovor, přišel vás někdo navštívit, přijďte dolů, jo? Už na vás čeká hodinu, jak jste učil, no. Tak mu to ukážu, projdu a oni pak vždycky, když odchází, obdivují, co všechno je bezbariérové, dokonalé, výtahy, teď když vidí kuchyni, bazén, no prostě jsou nesmírně nadšení, ale nakonec řeknou, no jo, ale je to škola. My jsme to měli spíš jako takovou velkou rodinu.